Takže dobrý den, vítám vás u nového videa ze hry Battlefield Bad Company 2, kterou vidíte na svých obrazovkách. Zahrajeme si tentokrát multiplayer. Ne tentokrát, ale teďka si zahrajeme multiplayer. Hraju to teda na PC, jak asi vidíte, a máme na výběr, jestli si zahrajeme Battlefield Bad Company 2 anebo Battlefield Bad Company 2 Vietnam. Takže my si vybereme Battlefield Bad Company 2. Vietnam si zahrajeme ještě v příštím videu, pokud nějaké příští bude, určitě bude nějaké příští a v tom si zahrajeme Vietnam. Takže dáme multiplayer, server, browse, ani nám to nenašlo. Takže to znamená, že jsme někde v pytli. Takže musíme dát search, nebo hledat. A už se to nám to začalo nacházet. A jak si dáme kolo? Dneska jsem to začal hrát, takže vůbec netuším, jaký jsou to kola. A hrál jsem si jednu mapu, že jo? Takže nejsem žádný profit. Jenom jsem zavíral dveře a teďka můžeme jít na to. Takže jakýsi heavy metal map, tak jako dáme tady k tuhle, Laguna Alta. To fajn, že to je dobrá, Laguna Alta. Tak Laguna Alto, načítej se. Please wait, musíme počkat, než se to donačítá. Takže tohle je Laguna Alta, snad to bude dobrá mapa. Název zajímá, vypadá zajímavě, jak kdyby tam byly hory, nějaký Alpy, které vidíme vzadu asi. Vůbec netuším fakt, kde to je, jaká je to mapa, hrál jsem to chviličku, jenom jsem si tam nastavil možná zbraň, kterou budu střílet a to je tak všecko, jo. Takže nečekejte nějaký super skill, nějaký, já nevím, prostě nejlepší skill na světě, protože já si to tak nedávám. Dám si tuhle zbraň a dáme si tady třeba. Už je to rozjetý. Zkouším, jestli se to nějak neseká. Míš mi tady, tak dobrý. Takže můžeme jít. Jde mi to na stabilních 50 snímků, 46, nějak tak. Takže by se to sekat vůbec nemělo. I ve videu by to mělo jít úplně nejplynuleji. A teďka už tím to tam pomyšlí je. Sakra. Takže jednou jsme zabili a druhý zabil nás. Takže vidíte, že já to trošku neumím. Jako umím to trošku, jako střílečky mě vždycky bavili a trochu mě šli a i třeba Skotka to umím, ale je to tohle prostě jiný druh hraní, takže o to nečekejte žádnou slávu. A fakt ta hra vypadá pěkně, jako na Battlefieldy 3, jako graficky to určitě nemá, ale je to takový prostě fajn. Fajnově udělaný, je to celkem pěkně grafický, jede mi to úplně bez problému, na plný snímky, na plnou grafiku úplně bez problému, takže vy se můžete dívat, já můžu hrát, takže žádný problém to nevidím a určitě udělám mnohem víc videí než jedno nebo dvě. Co jich udělat aspoň tak, já nevím, moc prostě, kolik jich udělám, tak jich udělám, že možná jich bude 1000, možná jich bude 10, možná jich bude 200, fakt opravdu nevím, kolik jich udělám. Ty vole, já jsem musel reloadnout. To ostuda, mě zabil sniper. Neříkám, že snipeři jsou jako špatní, ale myslím to tak, jako že mě zabil na blízku jenom 9 a já jsem měl kulomet. To je celkem trapas pro mě. Ale nevadí, takže jdeme dál. No, tady se proběhneme. Jo, musel jsem to střihnout, možná jste si to ani nevšimli, ale už jsem zpátky. Takže můžeme jít dál. Přes keře se tady prodíráme. Mohli bychom... Je to tady taky prostě, nejde to úplná střílečka v kotku, že běháte a střílíte. Je to tady taky trochu i takticky, musíte přemýšlet u toho. Jako nemusíte, ale je to lepší, když přemýšlíte, kud mapu jdete, aby vás netrefili, v kotku se rozběhnete a běžíte prostě, buď vás trefijou, nebo vás netrefijou, to už záleží jenom na nich, jestli vás trefijou nebo netrefijou. Jinak jsou tady vozidla, jak v každém jiným Battlefieldu, ale teďka žádný nevidím. Takže možná už to zebrali, možná ještě tady nějaký potkáme. Vozidlo, možná nepotkáme, ale možná si tady najdeme a vidíte, je tady zrovna čtyřkolka, je asi už trochu dobuchaná, ale to nám nevadí, my chceme se jenom na ní projet. Teďka se to zasekalo. Nám ujel jaksi spodek,
zadek, ne spodek. Ale takže vidíte, jede to pěkně. Teďka jsem někoho přijel, za to se omlouvám. Pardon lidi, kam až jedu. Chci jít do boje, neutíct. Takže tady bychom mohli někde někoho najít. Co asi výpušní něco. Oh, asi jo. Ale fakt tady nevidím žádný nepřítele teďka právě. Já jo, už. Jo, sejmul jsem ho. Japa, japa, já. Co se nám unlock assault gadget ammo box. No tak to jsem úplně posral. Tak ten mi sešil. Udělal jsem chybu, prostě ten mě dal jak malinu. Možná si, 35 života, takže nějak extra jsem celkem dobře jsem mu dal, chtěl jsem říct, ne, Cčko dáme a můžeme rovnou po té silnici jít a dostaneme se tam hned. A tady jsem viděl někoho červenýho. Děcka řvou venku. Shit. A taky mi celkem dost ubral, to není možný. Do něho šiju tak dlouho. A on udělá prásk a já mám už červenou obrazovku. Fakt nechápu. Mám 3-4, což není žádná sláva. Což je myslím, že je pěkný trapas. Pík má 146. On neseká se to, jede to krásně. Mohl bych skládat básně. Jak to jede krásně. A teďka skládám báseň. Ty vole. Ší, to jsem mohl sundat. Dneska zapadnu do díry a už se z ní vyhrabu. Jo, vyhrabu, dobrý. Se tak proplížím. Granada! Dneska jsem se jaksi rozjel. A ten mi už sundal. Takže už jsem si zlepšil skóre na 6-5. Což je už slušnější skóre, určitě není slušný jako dobrý, ale je lepší než bylo předtím, takže enter battle. You can spawn in. Už jsem spavnutý, dobré. OK. Ahoj, zdraví vás Minecrafták. Ne, takže, co to tady lítá? A co to tady všechno lítá? Jak vidíte, ta zbraň se mi začíná líbit, ta hra se mi začíná líbit. To je úplně úžasný. Paráda, fakt tohle se mi strašně líbí. Sice se mi nelíbí, jak mi teďka zastřelili, ale fakt je to pěkně udělaný, že prostě nevím, prostě netrefíš se, druhý si trefí, vyhrál, prostě ty jsi mrtvej. Počkej, nejde to u nás na spavnu. Nejde to tady. Nejde to tady na té střeše. Aha, ty jsou s náma, já jsem se lekl, že jsou to nepřátelé. Kill assist, cože? Asi jak jsem jim ubral tam ten, tak oni je teďka dodělali. Jak se hází u granáty? Takhle nic ne. F. Jo, je to stejně jak v Battlefieldách trojkách. Battlefieldu 3. Ten má jakýsi lagy. Nebo to se mě buglo. Lagy myslím, že jako, že připojení. Že má špatný, jakože se jak kdyby teleportovával, když jste se na to koukli. Ty vole, co? OMFG! 42 života, no má těžký kulomet, no to se mu maří borcovi. Že jo, ale já jsem ho trefil do hlavy. Už se mi ta hra tolik nelíbí. Paráda. Strašně mi to baví teďka úplně natáčet a hrát a přitom kecat a hrát a zase kecat a hrát. Co to je, kurva? Přichází nějaká, vole, já nevím, armáda spásí. Viděl jsem, ten ostřelovač viděl se váže. Co to bylo? Tak to si mi povedl, nějaký úplně hustý kill. A ten je mrtvej, proto jsem si šel.
Ale to 8 ku 7, takže pořád máme víc, víckrát jsme někoho zabili, než my jsme sami umřeli. Takže to je pozitivní. Aspoň něco. Ale tak to bych si nevšiml ani za boha. Sakra. Myslím, že tam byli dva. You killer. Měl nula života, ten kdo mě zabíjel. Cože? Vůbec nevím, já jsem zmatený, jo? Vůbec mě neberte. O, jako vážně, já jsem zmatený. A jsem zmatený pořád a pořád. Ještě přemýšlím s Jamalem, to musíme nějak rozjet, aby jsme to zahrali ve dvou. To by byla pořádná kalbička. Opravdu profesionální gameplay by to bylo. Brum! Aha, trofě to mě čurácu. Jo, já jsem ho zabil, You team lost. Shit. Shit. Už jsem si chtěl radovat, ale prohráli jsme, že náš tým prohrál, kdybyste neuměli takový základní věci anglicky. Já umím jenom základní věci anglicky. Já jsem takový trošku loser, ale pšt. Jo, takže teďko už se nám načítá další kolo a jdeme na to. Za 3, 2, 1. 1. 1. No načítej se ty kráme, jeden starý plesnivej. Ne, já mám svůj počítač velmi rád a jsem za něj šťastný, jaký je, že rozjede hromadu her. Ale to načítání je opravdu otravné. A zdlouhavé. Možná se to tak dlouho načítá i tomu borcovi, který načítá prostě ten server a že potom kvůli tomu... Ne, načítá se to mě. Tak špatně, protože prostě už to chápu. Oh, teďka jsem se zasekal, jak si... Aha, skle... Ten debil! No dobré, jdeme. Nesmíme se rozptýlovat retardama, který tady neumí řídit helikoptéru. Nechápu, proč si ho beru, když to neumí řídit. Já to neumím řídit, tak si ho neberu. Ale víte, je to prostě epické, jak vidíte tady ty vojáky, jak tady běhají všude. Jak jsou tady helikoptéry, fakt to vypadá strašně pěkně. Ty vole, nechci rozsekat nebo co? To si to jak se tak pošounul, jo? Pošunul. Fakt strašně se mi to líbí. Jako Battlefield 3 ještě je o kus výš, ale jako fakt jsem spokojený, že mám aspoň toho Bad Company 2. Já jsem vlastně si ani neuvědomil, že to má doma. A potom jsem našel to divko. Říkám ty vole. A jako tu krabičku. A říkám ty vole, kde jsem to vzal? Nevím, fakt nevím, kde jsem to vzal. Fakt nevím. Jestli jsem to dostal od někoho. Takovou super hru a já ju najdu až teďka. No tak předtím jsem ji asi nerozděl, tak proto jsem ji asi na to úplně zapomněl. Na tu hru, že vůbec nějaká taková existuje, že ju mám doma. Na starým komplu jsem rozděl maximálně kotko čtverky a to jsem mi smažil počítač. Teďka mám trošku jiný kus šrotu a myslím, že tohle už takovej šrot není a jsem s ním dostatečně spokojen. A ještě jsem nikoho nepotkal, hej, svezeš mi dědolo. Počkej na mě. Enter. Oh. Oh, helikoptéra tam byla. Stoj ty šundo. Ale spadla. To je důležité. Sejmul jsem ju dolů, nebo nesejmul, možná vyskočil ten borec, že měl strach, že ho rozstřílím prostě. Jak říkal Terminator, I'm back, tak já říkám, že jsem taky zpátky. I když jsem tady v téhle hře ještě nikdy nebyl, tak jsem zpátky. A měl úplný kraviny. Sorry. Ty vole, umíš řídit vůbec. Lezu pryč, ještě mě zabiješ. Oh. Ha! Shit, ale... Můj první kill jsem zabil nějakýho homelessáka, který tam čuměl do nějakého počítače, nebo já vůbec netuším, co to bylo, ale zabil jsem ho a to se cení. Enter battle. Rychle, jedem. Nemám čas. Počkej, to jsem tady, jo. To musím tak daleko běžet na ten kopec. To si ze mě děláte srandu, ne? Run for this, run. To rozsekej, ne?
Ježiš. Já jsem hodil granát, aha. Čím se seká? Ty vole, čím se seká? Pravdu nevím, teďka úplně jsem zmatený. Ten není zaměřováč. Kam zmizel, hajzli, ten ošklivej. A prdat. Prdat je, znamená prdím a mrdat. Ty vole, co to bylo za jump? To byl nějaký úplně nějaký hacker. Viděli jste to? Ty vole, ty vole. Já jsem to tam měl taky. Cipněte. Viděli jste, to byl nějaký úplně, tam je nějaký bug. Hej, to je dobrý. Sniper skurvenej. Ale to bylo fakt pekelný. Enter battle, jasně. Jdeme hrátí. Oh, jak jsem úplně vyletěl. Doufám, že mi slyšíte úplně v pohodě. A hru taky slyšíte v pohodě, jinak by to bylo špatný. A pokud to bude špatný, tak to do příštího videa zkusím pořešit. A doufám, že vás nenudím. Já se pokouším co nejvíc mluvit, abych vás nenudil. To nesundám. To taky asi ne. Pozice začištěná i zachvačená. Shit. A 2-3. Moje skóre se rapidně zhoršuje. Každou chvíli. Root deployment. Ne, tady. Na péčko asi se musím spavnout. Ty vole, ale chtělo by to, já nevím, auto, já tady furt běhám jak šulda. Ale jak vidím, běhají tady tak jak šuldové všichni. Chtělo by to, já nevím, nějaký kolečkový brusle. O, ta zem je tak krásná. No ty vole. S tankem nepojedu. No, tankem bych jel, ale kdybych ho mohl sám řídit, to řídí nějaký shuriken. Sejmě to. Už vyskočil někdo. Mě nechte. Si s větším skóre, mě to vůbec vadit nebude. Jestli teda někoho trefím. Kdo mi tak sejmul? Aha, možná ten vrtulník! Vrtulník! Utíkej, utíkej! Ty vole. Ty vole. Ne, sorry, kurva. Piča. Tak teďka jsem nasranej, vole. Já po něj stříma, to je můj kamarád. Nejde se nějak omluvit. Ty vole, já si tam neviděl tu cedulku, jako je to fakt blbý. Doufám, že mu to nějak, doufám, že jsem ho nezabíjel, protože... Kurva, kde to jsem? Hej, stůj! To je píča, vole. Fakt takový lidi bych zlískal. On má, vole, takovou káru a nesveze mě. Myslím, že já bych udělal úplně to samý, že jo, ale... Ale on je prostě horší než já. Já fakt, že jsem ho nezajel, toho kamaráda. Jak ta střela úplně letí. Lince trela. Joj. Já jsem to rozbil. A teď zase. Jsem kazí svět šestý, hlava pomazaná. Sádlem, máslem a vším, co je možné. Udělal jsem jelu zase sračku. Já nevím, co je to za tank. 38M42. Vůbec netuším, co to má být za značku, nebo já nevím. Asi tady v té, já nevím, dělostřelectvu, prostě autech, tak nějak extra nevýznám. Já možná tak poznám, co je Ford Mud, co je Willys, co je, já nevím, Hammer, jak vypadá ruský gaz, jak vypadá, já nevím. A prostě takový auta, ale tady tanky a prostě taková těžký dělostřelectvo. To není moje, ale někde je za mnou. A já jsem ho zajel. Ty vole, to bylo rychlý. Your killer. Jako někdo, můj zabiják.
hajsel jeden. Počkej, ty seš, kde je, ty běžíš od tam. Ale radši se spavnu u tebe, protože je to blíž. Čau kámo, kam půjdem? Jo, nevím. Já jsem šel pro plech, abych to dal. To sběrný. Aha, tak to nic, tak to já s tebou nejdu, já sorry. Já mám peněz dost, ne, peněz nemám dost, ale nebudu tedy krást a dávat to do sběru. Tak dobře, tak jo, tak já jdu sám, aspoň budu mít víc peňazí. Jo, dobře, tak čus. Ahoj, ahoj. Víte, i Romové hrajou Battlefield Bad Company 2 a kradou tady železo. A tam je tank. Vypadá, že není moc přátelský. A vypadá, že po mě střílel. Kuře! Ne. Takže teďka si vezmu, jak se jmenuje ten borec s raketometem. Jak to zjistím? No, dělej. Dělej, your killer, jasný, můj killer. Takže tady je. Inženýr. Počkej, jsi tady, že? Jedem. Když jsi sráčí, ty vole. Ta... Ty vole, co dělá? Ty vole, aha! Říkám, co dělá, ale on měl pravdu a střílel. Dobře. Dobře střílel, jak měl. A já jsem to zase pohnojil, jak jsem měl. I když jsem to nechtěl pohnojit, tak jsem to pohnojil. A zase měl úplný kraviny. Oh. Teď tohle karlo... Moje, prosím, ne! Ale jedem, dělej. Aha, to má, jak se tomu říká, granátomet. Vole, to se třepe, to bych netrpěl ani kuře. A na to třeba byl blóda. Nějaká svíně to byla určitě. Jak jinak. Kurva, kam jedeš? Jo, máš štěstí. Nevím, kam jde. Ne, uteč, uteč! Karlíková na čokoládu, jak se to jmenuje? Karlíková továrna na čokoládu. Tau Defense. Root Deployment. Já fakt nevím. Je to jakýsi divný. Celý. Pošahaný. To má 300 metrů, to se mi tam nechce, seru na to. Seru na to, gringo! Ne, to je moje, já ho zastřelím, jestli mi ho vezme. Zkus mi ho vzít, vole, zkus! Čvoráku, zkus, vole, zkus! Asi vyslyšel můj boží hlas a radši to, na to se vysral. Protože já neskakalím! Ty vole, otoč to. Ty vole. Epic fail. Cože? Já to nemůžu. Tak já se dám na... Kde seš ty? Tady se dám assault. Se dám tady enter battle. Nevím, jestli něco trefuju. Ale střílím tam. Teďka tam běžím. A doufám, že tam někoho sejmu, protože moje skóre je fakt mizerný. 5:9. To si děláte srandu. To si fakt ale děláte srandu, to je fakt mizerný. Nesmějte se mě potom ve videu, jo? Prosím vás, lidi. Ty vole, kdo po mě střílí do píče? Čuráku, vole, zasranej. Počkej, já si vezmu snipa. Kde je rekon? Tebe si vezmu. A tady se respawnu. Enter battle. Tak jo. Je tady nějaká kára. Vidím tam nějaké auto. Nebo prostě rychlé vozidlo. A je to auto, rychle. Hej, nech mi ho, prosím. Nech mi ho, jo, díky. Díky mode, díky. Nechceš svíst? Tak dobře. Smrdíte!
Co to kurva bylo? Epic fail, mamma mia. Já tady fakt failím teďka. Bez, tady se radši obživím. Už se na někoho trefím, protože je to fakt hrusa. Ale sejmul jsem ho. Nesejmul. Jsem to nerozbil. Ale musel jsem to trefit. Jak ti nám dávají teďka na prdel. My máme už jenom jedno stanoviště. A to je naše základní, to nám myslím, že vzít ani nemůžou. Fakt nevím, co mám urobit. Jako prohráváme určitě mou vinou, protože moje skóre je fakt špatný. Horší jsem skóre asi neviděl ještě, že jo. Tady nikdo nemá. Já chci aspoň někoho zabít, jednoho člověka. Ať se to špatný skóre o trochu zlepší. Ty vole, kdo po mě střelí? Co to má kurva za zbraň? Shit. Jo. Když jsme se zabili navzájem. A hned mám o 2 kily ryb, takže víc, takže je to lepší. O něco. Si chci za tuhle zbraň a kde seš ty Dark Monstře, nebo jak seš jmenuješ. Jak vypadá to? Ou, jak to otevřít padák. Ty vole. Mě to nezabilo. Jebáť. Kurva, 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 kurva. Roadkill. Dneska to pak lamím. Armor specialization, armor. Dáme si inženýra. To pak měním celkem dost. A dáme Ačko. My jsme to obsadili, to je fajnový. Jau. Your team lost. Takže myslím, že tohle, pro tohle video by mohlo stačit. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr nebo co chcete. A u příštího videa čus. Myslím, že bude hodně brzy.